Ahoj, tady je Jane a já vás vítám u 18. dílu Persona 5 Royal. V minulém díle se podařilo přesvědčit Kamoshidu, že by měl teda vrátit svoji korunu. Zničili jsme zámek, no a teď budeme čekat, jak se situace vyvine, co se s Kamoshidou stane a jestli nás teda z té školy vyloučí. Očividně tam moji hrdinové neumřeli, protože tím by ta hra skončila. Ale kdyby jim ten zámek spadl na hlavu, tak přesně to hrozilo. Tak, tokijské předspané metro. Občas se podaří si sednout a zrovna u sebe mám i knížku, která by se dala číst. Ale bohužel na mě nevyšlo místo na sednutí. Takže hurá do školy. Vypadá to tu vyloženě optimisticky. Ryuji. Tak jsem to stihl. Zaspal jsem a jdu rovnou bez snídaně. A jak jsme sundali Kamoshidu, tak mě to hodně vyčerpalo. Rozumíš mi, že jo? Jasný, hochu. Takže teď musíme počkat, až se sejde rada školy. Každopádně mám hlad, takže si jdu ještě koupit nějaký chleba. Vlastně tady jsem na začátku trávila docela dost času na přestupech, tak teď už mi to ta hra usnadnila. Kamoshida byl fakt známý a děcka mohla být ráda, že od něj dostala lekci. On se zasloužil o tolik dobrých věcí ve škole. No a teď teda k výuce. Máme tu otázku na spolužáka, kterého jsme včera málem odstřelili v zámku. Teda aspoň jeho mentální projekci. Nevypadá, že jsi moc na sporte. Dillion Kun, což jsem já. No. Takže nejenom jeden, protože správnou odpovědí je, že Nero se účastnil všech disciplín a vyhrál. No, prostě... jsem tady mohla nabrat zase nějaký body a místo toho se mi teď spolužáci budou posmívat, že jo? Klasická taková věc ve výuce. No, vypadá to, že Kamoshida oblbl i tady kolegu učitele. Krásné. Už jsi viděl Kamoshidu? Nope. A myslíš fakt, že se změnil? Doufám v to. O, skvělé načasování. Třídní učitelka Kawa Kamiová. A místo tělocviku bude dneska hodina na studium. Kamoshida si vzal dovolenou. Cože? On tady není? A neříkejte, že jste to slyšeli ode mě. Ale slyšeli jsme, že Kamoshida se nějakým způsobem odmlčel. A vzal si čas před důležitým turnajem. Ředitel s ním mluvil, ale prý to nedávalo moc smysl. Keci o vašem vyloučení asi už tady dlouho nebudou. Každopádně spolehám na tom, že víte, o co jde. Vypadá to, že se něco fakt děje. Aspoň je to něco jiného než mentální zhroucení. Zvládli jsme to a teď musíme čekat.
Žádný překvapení, je to pěkná nuda. Jo. Tohle čekání. Měli bysme někam vyrazit, co myslíš? Já dneska vynechám. Cože, jsi moc busy? Jo, jdu za Šiho do nemocnice. Nemůžu jí moc pomoct, ale aspoň vidím její tvář. Tak jo, po škole teď en nějakou dobu neuvidíme. Můžeme pracovat na kindness. A měli bychom ji nějakým způsobem více podpořit. Což znamená, že teď máme celých 9 dnů do toho, než nám hrozí vyloučení a musíme se nějak zabavit. A dnes je sobota, zítra volný den. A Ryuji mě zve, aby jsme se šli zaběhat. Jo, jdeme. Intenzivní sobotní trénink. Potkáme se za tělocvičnou. Prostě jako vždycky. No, tak to bylo docela velký zrychlení. Co si sakra myslíš, že děláš? Nakouka a také iši. Ty tady běháš, jo? Viděl jsem tě z okna. Snažíš se vplížit zpátky do týmu? To sakra ne. Každopádně tohle byl tvůj tajné místo na trénink? No, tak teď už není. Bývalý členy týmu. Dokonce kvůli tobě ani nemáme místo, kam si ukládat věci, skřínky a tak. Chcete si zatrénovat s námi? Co to sakra je s tím klukem? Počkej, nejsi ty ten přestupující student? Dávej si bacha. Jednu ti ubalí, jakmile ho naštveš. Slyšel jsem, že jeho otec byl stejný. Ten s tím nemá co dělat. Prostě to ustůj. Jo. Hele, tehdy... Ne, nepotřebujeme slyšet tvoje výmluvy. Každý si prošel tím stejným s kamošidou. Bytí, nesmyslná cvičení. Ale ty jsi prostě musel pustit pusu na špacír. A bylo fakt blbý myslet si o tobě, že jsi člen týmu. A málem jsem ho praštil, když mluvil o mém otci. Vidím, že jsem se vůbec nezměnil. Ale vlastně si mi pomohl trochu se uklidnit, takže díky, chlape. Tak jo, roste moje spojení s konfidantem Chariotem, což je Vozataj. Což bude super pro budoucí persony. No, dneska už to zabalíme. Hej, Nakaoko, proč si mu nenakopal zadek? Co je tvůj problém? A, vždycky super trénovat s tebou. To jsem já. Chtěl jsem ti ještě jednou poděkovat. Fakt se nechám vytočit strašně snadno. Násilí není řešením. Přesně. A když se snažím řešit své problémy ranou pěstí, nejsem o nic lepší než ty týpci. Tak. Každopádně já jsem outsider. No, tak jo. Takže jsi dorazil. Byla jsem za Šiho. A řekla jsem jí, co jsme udělali s kamošidou. Ale ona pořád ještě nenabyla vědomí.
Vždyť si neudělala nic špatně. Není to tvoje chyba. Nebyla jsem tu pro ní, když mě potřebovala. Zklamala jsem jako kamarádka. Musím se snažit dělat pro ní víc odteď. Já nevěděl jsem, že jsi tak zapálená. Nevšiml jsem si toho tehdy na základce. Myslím, že je to díky vám, kluci. A jsem trošku zaskočená. Každopádně, Ryuji, Jamesy. Doufám, že si teď budeme dál pomáhat. A, už si zvykáš na město? Dokud bereš školu vážně, tak si vlastně dělej, co chceš. Takže teď můžeme chodit do Yongenjaja i v noci. Krása. Já tady zamykám dveře. Takže se ujistí, že nejsi venku moc dlouho. To jo, ani jsem se nestihl převlít, už jsem zase venku, ale převlečený. Tak jo, why not? Takže si můžeme užívat nočního života. Co kdyby jsme zašli do lázní? Nebo jsem viděla tady ceduly od kina. Myslím, že je tu tolik možností. Takže můžeme odposlouchávat děcka. Strašně nenápadně, hele. Japonština dneska byla fakt hrozná. Jak jsem to měla si vědět? Dokonce ani moji rodiče by to nedokázali zodpovědět. Říkali, že onemocním hroznou nemocí, když se nebudu učit. Jo, přesně. Vítej. Hele, můžeme si koupit DVD player. Velmi starý, ale stále funkční. Postrádá ovladač. A pak jsou tu věci, co nevím, co jsou. Jo, perfect for crafting. Tak to zkusím, uvidíme, co se z toho bude dát vyrobit. Že bychom zašli za doktorkou. Potřebuju si dát šlofíka, nebo aspoň pořádný kafe. Takže, abych si mohla vzít další léky, potřebuju posílit guts. Jo, takže bych měla zajít do školní knihovny, abych si posílil svoje střeva a tvrdáctví. Fajn. Tak co chceš? Nové léky, které doplní 50 nebo 100 HPček všem spojencům. To. Drahý jak sviň. Ale why not? Ještě pořád mám docela dost peněz. Takže trochu doplním zásoby. Teďka naštěstí u toho souboje jsem se bez většiny z nich obešla, ale teda Revivaldrin, ten se určitě hodit bude. Jinak dokud mám u sebe healovací démony nebo persony, tak je to asi v pohodě. Respektive, dokud to stíhám healovat. Za chvilku budou zavírat a navíc to tam organizuju. Takže očividně na nákup teď nejdeme. Není důvod, aby si středoškolák kupoval něco takového. Chceš si koupit něco k pití? To jsou malé nápoje, které doplní jenom 10 HP. Temná ulička.
prádelnou. Hadry vevnitř se točí kolem dokola. Úplně se mi z toho motá hlava. To máš místo televize, ne? Tak jo, teď můžeme cestovat do lázní. A tady se zlepšuje charm. V lázních se zlepšuje charm. OK, tak jo. Chceš se jít osvěžit za 500 jenů? Prachy začínají docházet. Už by to asi chtělo brigádu. Teplota je úplně akorát. Vypadáš fakt osvěžený. Čistěučký, vymydlený a charm nám zrůstá. Tak jo, běž domů, než nastydneš. A máme tu neděli 24. dubna. Tak jo, tady se někdo chce dívat na televizi. A můžeme sledovat, co si říkají lidi kolem. Tak jo. Co všechno teďka můžeme dělat, je prostě čekat a vidíme, co se stane. Chceš se pustit do úklidu? Jo. Takže přerovnáváme knížky. Tady politika, právo, filozofie, všechno to vypadá strašně obtížně. Aspoň jednu si vem. Takže jednu knížku ve sbírce máme. To by mělo být snadné ke čtení. Jonča Volker, 04. O, docela by mě zajímalo, proč to bylo smíchané s jinými knihami. No, vypadá to tu pořád ještě docela zaneprázdněně, takže to doklidíme, dokud můžeme. Hele, ta kytka je pořád ještě naživu. No, dokonce i strašlivá tmavá místnost se může rozzářit po hezkým úklidu a s kytkou. Když se budeš o ní hezky starat, tak ten pokoj bude zase o trochu lepší. A je tady stará televize. Nemáme k ní tuner, takže nemůžeme sledovat vysílání. Ale možná najdeme místo, kde bychom k tomu mohli něco pořídit. Ano, shodou okolností jsem včera večer narazila na bazar, kde mají DVD přehrávač. Jestli mi taková věc k něčemu bude. O, jsem ráda, že to metro opravili tak rychle. To byl fakt bizarní incident. Naše země se řítí do pekla. To už tady nejsou žádní zodpovědní politici. Naivkové. Neděle večer. Slyšel jsi něco o Kamošidovi? Ne. Aha. A něco se stalo? Nevím, prostě se cítím tak divně. Přemýšlím o tom, co všechno jsme udělali a pořád to ještě může skončit tím, že nás vyloučí. Máma bude fakt trpět, pokud se tak stane. A nemůžeme pomoct ani N nebo Suzuji. Musíme tomu věřit. Jo, jasně. Nesmíme teďka ztrácet naději. Cítím se trochu líp. A neříkej N, že jsem pochyboval. Což mi připomíná... Dávají něco v televizi, nechci se podívat? No jak kdybych mohla? Neříkal jsi mi před chvilkou, že... Nám nejde telka? No, možná bychom taky se mohli koupit nějaké hnojivo. My už nějaké máme. Fajn. To jsou docela dobrý hnojiva, takže by jí to mělo pomoct. Kam? Kindness. Yes. Tak jo, to by chvíli mohlo vydržet. Na.
Udělali jsme všechno, co jsme mohli, teď musíme počkat, jak se to vyvine. Table ne? Co ta telka? I když máme televizi, je moc stará. Co kdyby jsme zamířili do second hand shopu? Běž studovat nebo si čti knihu, a když máš tolik času. Jasně, že budu studovat. Jako děs. Ale nejdřív chci něco k televizi. ...2800, no už máme jenom 15, není to úplně málo. No a teď už jenom sehnat náplň, jakože DVDčka. A každou neděli mají medicínské lázně. Tyjo, že bych šla znova do lázní? Nebo spíš asi radši průvneme tu telku. Tak co, chceš strávit nějaký čas čtením? Tak jo, já jdu domů. A James se věnuje umění svádění. Obrázek autora ho stále irituje. Tak jo, dočetl si umění svádět. Byla to fakt divná knížka o tom, jak balit holky. Ale bylo tam pár zajímavých tipů. Takže charm máme dvě. Už máme head turning, takže se za náma budou kočky otáčet. A teď je otázka, jestli kočky jako kočky nebo jako spolužečky. Bych skoro řekla, že za výměným studentem s pochybnou minulostí už se otáčejí i tak. A byli jsme schopni zabrat si místo a máme u sebe knihu, kterou jsme nedokončili. Super, takže máme čas si číst. A je tady časopis o informacích s Yongenjaja. Představujeme Yongenjaja, jak jste o ní nikdy neslyšeli. Takže si dočetl časopis. Nepíšou tam nic o Leblanku. Každopádně s tolika možnostmi to není až tak špatný místo k šití. Měli bychom se na ta zmíněná místa občas podívat. A už jsme skoro v naší stanici. To obdivuju, že někdo dokáže přečíst časopis za jednu jízdu metrem. Hádej co? A myslím, že si dám kariéru show businessu. Dávali teďka film, který se jmenoval Tank Top Milionaire. A byl tam kluk, který vyrostl z hadru do milionáře. A vypadá to jako, že ten film může změnit tvůj náhled na život. Jaký máš rád druh filmu? Neřeknu. Jseš tenhle typ, jo? Jseš určitě ten, kdo má rád špionský filmy. Špionský filmy o kočičích lidských bytostech. Ha! Tak jo, zase pondělí, zase ve škole. Četla jsem vaše eseje. A některé vaše vazby, které používáte, jsou fakt děsivé. A vidím, že tu stejnou frázi lidi používají často špatně. Což mi připomíná, že politici často říkají moje země a něco kolem toho, ale vlastně její význam této hlášky se za tu dobu změnil. Kdo nám to vysvětlí, en?
A Lady Anne očividně je v panice, takže buď hodný chlapec a koukej pomoc. Cože, já vůbec nevím, o čem se mluví, nevyznám se v politice. Jamesy, můžeš mi nějak poradit? Co byla původně fráze My country right or wrong? Cože, to si nemyslím. OK, to se mi líbí. Takže původní význam byl odlišný? To taky nebude ono. Že ji podporuješ bez jakýchkoliv pochybností. A máš k ní povinnosti. Jo, to je správně. Ta fráze nás měla inspirovat k zodpovědnosti. Takže, jak vidíte, je to víc o osobní zodpovědnosti. Každopádně dneska se to používá jako slepá podpora. Děkuju, že jsi mě zachránil. Lady Anne vypadá, že se jí fakt ulevilo. A já z toho mám nový bod do čármu. Vypadá to, že se fakt zlepšuješ ve studiu. A máme po škole. Slyšel jsem, že ho vyloučí. No, to si sice slyšel, ale... uvidíme, co se stane. Nenápadně odposloucháváme spolužečky. Ten sendvič byl fakt skvělý. Jmenuje se to Dip Katsu Sando. Je to někde u stanice. Dobře, takže máme tip, kam zajít na svačinu. Tak jo. Vypadá to, že máme volné odpoledne. Ryuji to na mě nečeká. Což je až s podivem. A je tady dívka z novinářského klubu. Slyšel jsi o Phantom Thieves? Ne. Ale uvidím, jestli o nich něco zjistím. OK. Tak kam? Knihovna, že bychom zkusili knihovnu. Dobrá, zkusíme knihovnu. To je poprvé, co jsi v knihovně? Já ti to tady vysvětlím. Můžeš si půjčovat knížky. Nebo můžeš prostě na místě studovat. Můžeš si půjčit pouze jednu knihu naraz a když jí... Jo, počkej, ty jsi druhák. Ty jsi ten přestupující student. Jo? Věděla jsem to. Nechci na tebe být hnusná, ale možná bys sem neměl chodit, protože strašíš ostatní studenty. Čímž nechci říct, že bys neměl používat knihovnu. Takže nejsi vítaný ani tady? Ostatní studenti jsou z tebe vyděšení? Sedni si tamhle do studijního koutku. Můžeš si zlepšovat svoje vědomosti a možná i guts. Jasně. Tyhle knížky vypadají, že jsou moc náročný. Tyhle knihy jsou obří. Tyhle knihy divně smrdí. Tohle fakt někdo čte? A vypadá to, že tady můžeš studovat. Jo, takže zlepšujeme svoje vědomosti a během špatného počasí to bude líp. A
když tě budou obtěžovat keci dalších studentů, tak ti sice nevzroste tolik knowledge, ale zase se bude zlepšovat guts. Tak jo. Knowledge teď aktuálně moc nepotřebuju, ale potřebovala bych mu vylepšit právě guts. Protože s vyšším guts můžeme zkusit novou medicínu. Jo jo, už posloucháme, co si tady o nás lidi povídají. Nedělej si s tím hlukem žádný starosti. Ani to, že na mě mluví kočka, že jo? Však v pořádku. A ah, super, nenechal ses vyrušit tady tím povídáním. Ale teda v tomhletom prostředí se nikdo soustředit pořádně ani nemůže. Nicméně, trochu nám poskočila i knowledge. A už se připozdívá, takže mažeme domů. Je to blbý, ale vlastně nás ta hra takhle posouvá, že nemůžeme dělat nic moc jinýho. Aha, a vedle co je ta prádelna, tak by se tam teoreticky mohlo dát vyprat nějaký špinavý prádlo, co jsme přinesli ze zámku. Když nepracuješ, tak nejes. OK, můžeme se přiblížit našemu hierofantovi. Pomůžeš mu? Jo. Tak jo, odlož si věci a vrať se sem dolů. Než dorazí pravidelný zákazník. Tak, když už máš pracovat v obchodě, tak se naučíme vařit kafe. Nejsme úplně nejvytíženější. Ale očividně kafe je to, kvůli čemu sem lidi chodí. A jde skvěle tady s tím speciálním curry. Jo, každý můj pravidelný zákazník si v tom libuje. Máme tu určité výrobní tajemství. Jak se to všechno vyrábí? A nedala byste si k tomu ještě desert? Když máš obchod, máš tady mnoho zákazníků. Každý má své vlastní požadavky. A vítej. To jsi ty? Už to je docela dlouhá doba, co jsme se viděli. Slyšel jsem, že jsi otevřel obchod. A je to fakt hezké místo. Hnedka vedle stanice a tak. Vaše objednávka? Žádné povídání, to je studené od tebe, ale ta vůně. Jaká je vaše objednávka, pane? Jenom jsem se zastavila, abych řekla ahoj a zase mizím. Tak. Netuším, kde došel na tohleto místo. A kdo to byl? Prostě na něj zapomeň. Není to tvůj biznes. A pokud máš čas na otázky, tak se můžeme tady podívat. Na ten kávovar. O, moc se holky nezajímám. Ale no tak, nemusíš si na to hrát. Naučím tě, jak uvařit kafe správně. Čímž se posílí naše spojení se Sojirem, takže Hierofant je na vyšším ranku. A Hierofant je velekněz. Tak jo, a protože jsme dostali základní školení, jak používat kávovar. A dokud je kavárna otevřená, tak ho nebudu moc použít, ale
po zavření si budu moct uvařit kafe i pro vlastní potřebu. Také už se připozdívá, kavárna bude zavírat. A protože jsem se naučil něco o zákaznickém servisu, tak tady máme zlepšovák do kindness. Wow. Zapomněl jsem si uložit tvoje číslo na mobil. Každopádně už jsi zavřel? Nechám to příště na tebe. Učíš se rychle, na to přijdeš. Nezapomínej. Jakmile se víc usadíš, tak tě nechám dělat více povinností. Přenechám ti víc rutinní práce. Ale to by to mohlo jít snadno. A nezůstávej dlouho vzhůru. Je rozkaz, šéfe. A už je tady úterý 26. dubna. Takže hurá rovnou do školy. Dobré ráno. Zase je tady spousta lidí. Nacpaní jak sardinky. Nechtěla jsem vtipkovat, jenom nevím, co mám dělat. Cítím se divně, když nic nedělám. Prostě jenom čekat na výsledky. Je to takový divný. Myslím, že dneska to bude v pohodě. Máš pravdu. Všechno, co můžeme dělat, je čekat a věřit. Cítím se hned líp. Nechci nás schazovat hnedka po ránu, takže ať máme dobrý den. Školu jsme koukám přeskočili kompletně. Ano, stále si povídají o tom, že bych měl být vyloučen. Někdo si dovolil pranknout kamošidu, to je fakt divný. Mishima! Nikdy mě nenapadlo, že to takhle skončí. Kamošida teď vůbec nechodí do školy. Slyšel jsem, že se někdo vysmívá tomu nesmyslu z Phantom Thieves. A zase se tady baví o jídle? Foodie girl. O čem jiným by se taky bavili, že jo? OK, takže zbývá nám 6 dnů, které budeme muset nějakým způsobem přežít. Pořád se cítím nervózní ohledně kamošidy. A máma mě požádala, abych něco vyzvedl v obchodě. OK, tak Ryuji pro nás dneska program nemá. Což znamená, že to tady můžeme zapíchnout a nezapomeňte na like a odběr. S Jamesem Dillionem se na vás budeme těšit zase příště. Tak ahoj.